Takže čau ty lidi, vítám vás u vašeho videa u GTA 4, zase s Vojtou. Ahoj. A hraje multiplayer nečekaně a Vojta mi odjíždí z lodí. Čekám, kde tady. Tak nečekám, no, když nechceš. No buď prostý aspoň. Z butu. Pojď sem! Díky za to svoji hnusnou, vole, tím, no nic, radši nástup. Nevyjadřuj se. Ne, radši ne. Já bych rád nastoupil, kámo. A myslíš, jako, že mě to zajímá? No, jako mohlo by. Nice. A pojďte na to. Tak jasně, myslím, co děláme. Jaký je cíl? Žádný. Tvoje sebevražda. Nebyl jdu pro vrtulník. No. Sámo. A jako nebyly videa, protože prostě jsem si kafraps a nevím kam metru dál, bez komentáře Vojto. Takže nemám ho tak. No, to to známe. Ty ho hrozně rád vyrážíš, koukám. Ne. Ne, vůbec. Ne, proč? Ne. Proč si to myslíš? Jenom kvůli tomu, že se mnou nechceš hrát lovko? Ne. Ne, lovko, co prej nechci hrát. No, nechceš hrát. Jednou prohraješ ranku. Dvakrát jsem prohrál. Jako hrajem ho furt. Ty jsi včera nebyl na ranked ještě k tomu, ty jsi odešel. No a to jsem prosím vás měl dělat, když to je maximálně pro dva. A ty jsi takový kokos, že neumíš se hnat tým. Tak Batista tam měl ale, že jo. Měl teammatey. Či, jo, ty znám chyba, tak jsme hráli potom ve dvou stejně. Zřídit, vole. Ježiš, ty máš taky štěstí, že se nasedá tím FKem. Jo. Teď, jak se to ovládá? No, to bude hardcore. Ano. Jo, takhle. No jo, skvěl. A jako furt nevím, čeho chceme sílit. Do cíle. No, tak ne. Tak to je fajné. No to potřebujeme tebe, ne tyhle. Můžeš z toho poldové a čau. Tak jasně. Nebo chceš vidět, kam mi kace stál? Počkej, ty to hned ukážu, jo? Abych to měl teoreticky přežít. Já ti hned ukážu, jak se dělá, ale jak kam mi kace stál, to byla Vojta. To není kamikaze stát, to je prostě vyhýbání vole všemu možnému a máš lítat co nejblíž u země. Pak pojeden koupit se, jo? Přesně takhle, vole. A pak musíš sebrat ještě ty. No. Lékárničky, aby to vypadalo úplně epic. Tak když už jsem, jo, lékárničky, je dobrý. Ty vám jsem to jo? No, jasný. Když už jsem teda u toho, že nevím kam dát metru, tak jako byste mohli navrhnout v komentářích. Jakože bys měl zase hrát metra? Ne, no to já na to musím časem přijít. No, protože? Potřebuju nějakou novou hru, kterou bych natáčet. Stačí, když si nějakou vyberete, asi nějak to si přizpůsobit. Z komentáře Vojto, to nemusíš říkat, to jsou osobní věci. Jo. A dám ti devila. Hele. Nic ne. Mě teď jsem přišel. Teď jsem viděl, jak ti rupla vrtule. Že jo? No že jo. A já ji zase mám? No právě. Já jsem borec. Ne, tam byla asi lékárnička. Jo vlastně, já vím, proč jsem tam letěl. Tak jako každý ten kamikaze stál, co to zastal, ty jo. Letíme. Tak jako kamikaze stál, dobře. Máš rád ruský kola? Ne. Já taky ne. LOL! A jizle. Teď máš ten kamikaze stát, to si chtěl. Dobrý den. P90, P90! Jo, Vojto. No teď jsem to lagoval, teď mě předeš, už jsem to nelagoval, no, are you kidding me? Tak borec, ne? Však mě se teleportuje. I kill you! Okay. Run away, guys! Proč? Už se nevracíme. Tak zlo roha. Nezastřelil se tím, máš štěstí, jsem levej. Oh, jízda po dvou kolech? Jízda po žádným kole? Vyvoláš tu válku? A zase jízda po dvou kolech, co? Vyvoláš tu válku? Chceš válku? Já s tebou ne, ale jako chci válku, to jako spod dama. Tak si ji zařiď. Se možná zapojím. Nastrnu policajtu. Protože vím, jaká se socka.
Proč jdeš s tou samým hrou? Dělal si cestu, ne. Šmej to tahni, už se nevracej, děláš tady zácku. Takový lagy. Ale já to říkal. Víš co, letíme vrtulníkem, a já mám lagy jako, jakože natáčím, víš. Co mi letím vrtulníkem, žádný lagy, a prostě se zajdu do města a lagy. No protože tady je víc aut a všeho, tam nebylo nic. No, to je blbý. Skurvený textury. Já nemůžu, že máš na hovno počítač. To počítač mám dokonale, ale jako ten no, a tak jako... Ten práv se mnou nebaví. Tak ho, tak si... Tak to teď se natáčel krásně. Tak mu napiš hezkou SMSku. Napiš vlastně, nevím jestli hezkou, ale napiš. Jo, všichni jim přejít zde. Půj, ale fakt všichni jim. Kde mnou? Vylazíš! Promiň. No to je fakt, že já si náročnější hru vybrat nemohl. Neee, mohl Battlefield. To ale to není dostatek takto. Jako ne, že bych ho nerazil, Orenice se mnou nebaví znovu. Aha. Ale ty jsi to viděl jako. Ano, like it there. Když si myslíš? Já vím. Jo? Já mám antivirák na rozdíl od tebe. Já ti řeknu ty vole, že každý antivirák nepustí aspoň jeden ten vir. Ale tady to znám. Však jo, ale ten tvůj vir zablokoval CD-romku, tak jako. No a. Tak jako, ty jsi měl pořádný vir. Jsi neměl pořádný vir. Já jsem včera asi 3, když jsme zkoušeli ty hry. Tak ty jsi kreses. Fuck. Ježiši. Měl bych spěchat. Proč? Mě to hoří? Zaparkuj to tady, vole, já tě zabiju. Já chci tomu lékařka. To nevezme, doufám. Tak jasně. Tak je booking. Sorry. Sorry! Ježiši, já jsem idiot. V centru se vystupuje jinak zase. To jsou problémy s GTAčkama. No, já se počkám, že Vojta se rozhodne prolítnout se. Víš co? Víš, že tady jde, že to jde i na tom druhém. Ty vole! Je to lepší. Vojta jsem vzal? Na střeše? Jsem na střeše něčeho. A já jsem tady, vole. No ale víš co, mě to nechce odpálit pro změnu. A já jsem tady svůj rachotinu. Mě to nechce odpálit? Mě to nechce pustit ze střechy. Bych teda radši... Odpál! Jak se poští padák? Já nevím, musí se nastavit. Hej, tak to je moc prý velký auto, jsem slyšel. Jo. Oh. Odpál! Jo, to je ten poslední var... Hell yeah. To je poslední varování, nebo ty jenom se zabijou. No mě co? Nebo tě zabijou. Hm? To říkám! Já se ne, zpět. Prostě on se nevzdá, on se nechá zabít. Dáš. Sakra. Ty jsi počul to? Aby mě rozhodl do ježíše. Co děláš jako kámo? Jsi mě vyhodíš z toho auto, tak já tě taky vyhodím. Pěkně jsme zabukovali. Jo, to je správný. No, tak to je blbý, auto ještě jede. Sice vypadá velmi zajímavě, ale auto ještě jede. Jo? Hmm. Jenom mě vyhač z toho auta, je po tobě, Fisla. Ok, podepsal jsi listinu. Tak jo. Listinu, buď to mrtvej. To je rychlé auto. Podepsal listinu, sráč. Řeknu, že policajní jsou taky, já mám tak krásně jako nahlej zadek, jakože prostě celý kufr mám nahoru, takže teoreticky bych mohl zezadu dobře najet. Jo? Už zase hořím, takže nemůžu nespěchat. Vojta, rychle pozdě, pozdě, rychle Vojta. Jaký kukos tam zaparkoval? Já tam ani nejsem. Oh fuck! Jak se otevírám a po... Jo, takhle, to... Escapem. Já vím, že se jíkem nedějí, se mě tepila, vole. Promiň. To ti teda neprominu. Bouchej auto. Oh! Ty jsi tam zaparkoval auto? Ne. Tak či tam byl ten takový ten Chevrolet nebo co to bylo? No to je moje. No tak už tam není. No. On odlít. Jo. A se mnou neodlít, ne? Ne kámo, tam vybuchlo moje auto, ho to posunulo a odlítl.
Ale těch trosek by se nikdo měl zbavit, jo. Někdo mi spamuje na Skype a myslím, že vím, kdo to je. Hlavně to neschazuje. Tak jasně. Ježíš, přiměl, že mi bude pomáhat běhat teda. Víš, ono to... Hele, Filipe, jak mě to pomalý na čítání hry ukazovalo, když jsem měl tady počítač. A to jsem hrál. Tak to je schválně, no já vím, ale to prkná. Mě to nechtělo odpadit grafickou kartu. Která už tam ani nebyla. To jo, no, Battlefield ji odpadl skoro. Battlefield? To jsem hrál na mini okýnko. Já vím, na to jsem hrál, neboj se. Učím auto. Ale občas jsem viděl aspoň jenom míset, jo. To máš dobrý, já jsem jako hrál Battlefield na full, ale neviděl jsem jenom míset. No teď jo, no, já jsem ho hrál taky na full, jenom jsem neviděl zbraň, jenom míset. Já jsem viděl jako všechno, krom enemiesů. Jo, já jsem neviděl nepřátelé ani zbraně. Tak to je fajn, já jsem viděl svoji zbraň. To já jsem neviděl. Oh yeah, no jasně. To se mi občas probliklo. To mi občas probliklo jako na... No tak jenom znovu srovnej se, prosím tě, dík. Jako nevím, jak dlouho natáčíme. No tak ano. Je, už to nezdí. Vy to kde seš vůbec? Říkal jsem, že písla mě nesere. Jo, to je super droník. Takže já tady jako mám bavit diváky tím, že budu tady autem, jo? Co? Já tady mám bavit diváky tím, že tady budu... A, podle. Když se nechceš? Tak nebav diváky. Hezky mě co ukáš a bude to lepší. Pojď, já střempám něco tu. Kde seš? Tam jsi. Dvě brokovnice ještě žije, jo? To je docela... Kretén. Čo, to mi dal haluzák. Nespawnuj se. Až teď. Víš, že se spawnu u tebe. No, vím. No. Už je spawnu. Úplně píp. Ty jsi chudák. Sice jak to neskze. Hambáč, nikdo tady není. Co nám říkám, hambáč? Hambáč, ty jsi hambáč. Já ti dám hambáč. Ten svůj se ne. Jenom správný americký hamburger. Au. Já mám přesnost tady v tom. Jako přesnost nedeš? Ty vole. Bacha jo, je friendly fire. Tak se to uvědom. OK. Jasně. Get out of the car! Mně to krásně zní. Oh! Tak to skoč, no. Počkej, neskákej to ještě. Kretén. Člověk mu řekne, jak to neskáče a on to skočí, tyhle. Počkej trochu pozdě. Jo, to jsme naháněli Láďu. Ne. No, ty jsi nás naháněl? Nikdo mi čistí cestu. Dobře, nevím, jestli cestu zrovna. Jo, cestu? Kudy jsem cestu? Kudy jsi trochu vepředěj. A kde seš? Já ti jsem na intro zatočený. Pojď, já mám furt zasyklý kolo. Cože? Ani nic, nechci sám trafat tu raketu a mě to zarazilo kolo zase, víš, taková klasika. Jo. To znám, no. No, asi taky, já úplně. Oh! To bylo akční. Jo, až tak? Jasně! Mě přejede! Všech pohoda! Můj to prosím, hlavně se teď nestřílej. Co? Nestřílej. Okej. Okay. Cítím cestu za tebou. Už je to tu prázdný. Už by tě neměl kdo srát a ty po mně nemyř. Já? Ahoj. Čau. Nastup! Lepé, víš co? Jseš debil. Vím co no, zastřelil jsi mě právě. No já jsem chtěl dát něco jinýho. A ten. Já jsem chtěl dát kulomet, abych ti ukázal, co jsem dělal v té armě. Ano, má byl velký omyl. Jo jasně, nestřílej, já tam lezu. A úplně ty říkáš, nestřílej, ty říkáš, že tam lezeš. No to je jedno. No já jsem nečekal, že jsi tak retardovaný, přijdeš mi přes to, přes předek. Já jsem nečekal, že budeš střílet dva rysy na zemi. Jako já jsem přestával. Ne, já jsem vzlítal. Ty jsi přestával? Ty jsi vzlítal. Ty jsi to spíš rozjížděl. Čekal ve velkém.
Fek, fek, bože moja. Bože maj. Ej Božka, ej more, stůj. Please make your turn where I stay. Zbereš tam OK? Ne. Já beru ten střední. Oh. Proč se tu válíš? OK. Ani ať tě to nenapadne. Musíš letět se mnou. Tak, tak ne. Tak to už nejdu. A já ti to nechám, promiň. Já tě mrdám. Promiň. Promiň, Filipa. Tady není ani auto, mle. Promiň. Pojď na vstup, promiň. Promiň. Jsi mu naletět, ty budeš v kamikaze. Promiň. Jsem chtěl, abych udělal kamikaze. Dvakrát už jsi mě zastřelil vrtulníku. Promiň. Jako retardet. Promiň. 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 Po třetí. No a ty jsi mě nechtěl vzít sebou. Jak já se tě chtěl vzít sebou? No nechtěl sletět se mnou, promiň. Víš to prdele, boj, ty zase zastřelil. Promiň. Pojď sem. Tak. Máš ty si, že mi došly náboje? Promiň. Stává se, že jo. Prý došly mi náboje. Pohra se mám víc. Promiň, Flepa. Boj tě neser. Po celém nostu, po promiň. Ne, ne. Chci se schovat, schovat, dejte vám to někdo! Promiň. Boj to bude prdele. Promiň, já se ti omlouvám. Dobrý. Promiň. Hehehe, to prdele. Ne, nebuď prostě, budu slušný člověk. Já jsem slušný člověk. To jo, střílíš po normálním občanovi. Půjdi po normálním! Střílíš po občanovi. To. Promiň. Hej, Vojto. Tohle je gameplay, chápeš? To je hod. Promiň. Já tě seru, to zabíjení je fakt jebe. Tak se nenech zabíjet a pojď se mnou lítat. Hadi do prdele, fizzle. Nice! Proč jsem umřel dvakrát? Umřel ze jednou. Jo, mi to ukázalo dvakrát. Promiň. Nice, nice, Vojta mrtvej. Už neuželej. Mě zastřelí určitě. No, už na mě míří. Jdeš do prdele, Vojto! Jsem akční. Promiň. Jako pojď se ti úplně afkujou, no dobrý. Úplně afkujou, teď po mně všichni jdou. Jo, to je fakt normálně, pojď se jdou na mě. Promiň. A už má auto, to je prdeli. Promiň. Pojď, budeme kamarádi, co? Ty vole, skurvený Aston. Nechceš být kamarád? Ne, ty mě zastřelí zase. Proč bys tě měl zastřelit, když budeš můj kamarád? Přijel jsem s tou. To nedělej, kamarádi. Tak to byl krok. Ty vole, nech mě! Ty co jsi říkal, že nebudeme kamarádi? Víte, s čím musím hrát, tohle je retard 20 nejvyššího stupně. Pojď, budeme kamarádi. Víš to prdele. Kamarádi. Kamarádi, fajla. Co ty na to? Neumíraj. Proč bys měl umírat? Proč řídíš vrtulník? Proč řídím vrtulník? Protože jsi retardovaný. Ne, ty jsi mě k tomu donutil. Ty jsi nutitel všech nutilů. Ale. To je pa. Kamarádi. Ty nechceš být kamarád. Ne, už jsi moc krát zabil. Kamarádi se nezabijej. Ale když nechceš být kamarád, tak se zabijíme. Pojďme, kamarádi. Hej, to prdele, Vojtě, ne. Ty myslíš, že to vtipný, ale z mého pohledu to není moc vtipný. Pojď, budeme friends. Pohledu je to docela na sebe vraždu. No, aspoň to vypadá. Teď jsi se nabral, ty vole. Pojď.
to lepá. GTAčko. Proč? Po tomhle incidentu ne. Tak jen zabít teda. Proč? Já tě nechci zabít, já chci být kamarád. Pojď, budeme kamarádi, já to tady díky tobě parknu. Pojď. Pojď, budeme kamarádi, pojď. Pojď, budeme kamarádi, pojď. Pojď. Ty nechceš být kamarád. Tak dobře, tak tam budeme kamera. Zase zastřelí tyhle za chvíli. Tak ne, to, když nechceš, tak co jsi to mohl říct, když říš, že nechceš být kamarád. Co to říkáš tedykrát? Kamarádi se nezabijí. Ne, no, to už dobře. Tak jo. Prostě kill. Protože ty jsi ještě nebyl kamarád. Díky tomu poměru polnové. Díky mě, jo. Jo. Tvůj problém. Jsem tě musel zastřelit. Nemusel. Musel, ty jsi mě chtěl zastřelit, ty jsi ko mě běhal. Já jsem okolo tebe běhal jako kamarádské gesto. Jasně. Jednoho ukrajinského tance. Jo, já si taky kdej. Obíhání dokola ten tanec neznáš? Ne. Tak se ho rychle nauč. Měl bych, to zase měl. Co kecáš? Budeš ho asi potřebovat brzo. No, je tady vrtulník. Nejdu. To bych chtěl pantíně, nechtěl rovat. To bych chtěl, no. A ty na mě nejsiš, tak jsi na mě hnusnej. Nechceš být kamarád. Já jsem na to je hnusné, jo. Jo. Ten celkově zastřel vrtulníků. To jsem pochopil, když jsem to jen nastoupil, jo. To byl prej omyl, jsem slyšel. Po druhém zastřel vrtulníků, to nebyl omyl. Po třetí v autě. Mám pocit. Jak po druhý u vrtulníků? Jsem tě zabil jenom jednou u vrtulníků. Skeceš. Jenom jednou. Dvakrát. Jednou. Dvakrát. Po první jsme se zabili oba dva ve vrtulníku. Ale díky komu? Díky mě. Vidíš. Ale nebylo to U. To je, já jsem byl U. No ne, ty jsi byl V. Jo, jasný. Vlastně ne, ty jsi byl U. Byl V, tak jsem nejsem mrtvý. Jo, tak to by se zdívil. Jo, tady odstřelačka jsem se vyhledal. Filipa. Ano. Will be my friend. Ne. Why? Co, kdy byla ta houpačka? Schovaná. Tady. Filipa. Ano, Vojta. Prosím. Já ti přinesu na omluvu to policejní autíčko, který máš tak rád. Tak jo. Když ho přivezeš celý, tak to beru. Tak jo, už jedu. Už pro něj jedu, budeme potom kamarádi. Když může být, tak jo. To prdele. Až beru roha, tohle nemá cenu. Proč bereš roha? Přete můj chuj, nechce nastoupit do auta. Proč nechce nastoupit do auta? Vojto. Ano. Mluvím normálně. Já mluvím normálně. Mluvím češtinou, to neznáš? Ne. Já jsem špatný češtinář. Jo. No. Já myslím, že není zmáš jedničku. No, všichni taky. To se mi povedlo, co? Cože, ono to nefunguje? Aaaa, polové! Jedu špatně! Proč jdeš špatně? Že jsem retard. Proč je retard? Vojče, ne, ne. A co zase dělám? Už to není vtipný. Já vím. To nedělej. Já nechci být vtipný. A to mám upload. Chci být kamarád. A to mám upload box. Tak dobře, tak už ho nechám. Možná. Po půl hodině. Já chci to vyšt panýho Vojtu, ne? Ty vole, jsi takový blablabla, taký šampon. Ty posral. Počkej, ale nebuď prostej. Já nemám být prostej! OK. Klid, hojde. Už jedu. Cestu asi budu muset z nějaký lékárnička, ale už jedu. Já to auto chci celý. Říkám, vezmu lékárnička, nebo? Já už jedu, jo. A budeme kamarádi, potom. Co? Uklidni se. Já ale jsem... ne do šampu, ne tak jakože budeš takový jakože... Kde je to že co? Jak už to řekl. No, já poslouchám. Čutlivej. Jdeš do prdo. Ne, jdeš do zadnice. Fakt. Okay. A ty by do pořádný řidi. Fuck.
kresa. Taky možnost, jak to vyjádřit. Já si jdu špatně. Jo. A proč jdeš špatně? Asi určitě. Ty neumíš GPS-kou? Já nevím, kde byla ta ubačka. A ty jsi říkal, že... Ty jsi říkal, že vidíš, kde je. Já myslel. No. Jo, já vidím ten fail, ale... To je všechno failí, ty vole. A ono to na druhé straně ostrova. Proč je to ne... Proč je to na druhé straně ostrova? To vyzvedni mě. OK. Já nevím, kde jsi ale. Aaaa, vidíš mě na papíre. No to vidím. Ale tu cestu na nich k tobě to bude horší, vole. Míru cítí, já zdrhám jako život. Po mně šli taky. No jo. To chci to auto vidět docela. Si potřebuješ na cítí. Jsi tady? No. Pojď to. No. S tou se nedá natáčet, to je celou přímnej. Tak ne. Když se mnou nechceš natáčet, tak ne, nemusíš. Hej kámo, ty ho tě sereš. Ty to řeknu prostě na plnou hubu. Jo. Vytáčí. Na plnou hubu čeho? Vytáčíš mě velice. Já? Asi já. Přijď ke mně, ty vole, tady je ta trampolina nebo co to je. To je vlastně houpačka. To samý. No všechno, trampolina, houpačka, já se taky myslím, že to samý. A já taky. Tak, co bude ho? Já jsem na pláži, já jsem někdo na pláži. Tak ty jsi kretan. Nesáš, promiň. To bylo ode mě hrcný. Bylo no. Já vím, já už to neřekl. Jsi nové city. Jo, co ti tak, nějaký co máš, tak věřil? Nějaký city máš, prosím tě. Víš, kolik jich mám? Jo, ani jeden, ale. Tak jako city hrozený. Nemůžeš mě tak urážit, ale prostě neukecáš. Jo, no, ale můžu. Nemůžeš. Když to dělám, tak asi můžu, ne? No jo, tak nepověř, nedá to logiku, víš co? Jo no, všechno. No. Ani náš prezident nedává logiku, ale tak co? No, to nedává, no, to s tou třeba souhlasím. Pojď ti ne! Co je? To není moje oblíbený auto. Ne, a já myslel, že jo. To je tvoje oblíbený auto. Pojď na stůl. Na stůl. Mě zabije. Tohle. Na stůl. Oh, baby. Chci jim zastřelit určitě. Ty vole. Proč jsi nechtěl nastoupit? Jsem říkal, že je to pro oblíbený auto. Pro, jo, pro moje si říkal. Pojď sem. Dostal jsi. No ty seš fakt idiot, s tím se vůbec nedá hrát. Ty jsi umřel sám, spadnul a to tě zabilo. Ne, mě zastřel policajt. Z druhé strany. Fakt jo. Dáme si, tohle podáme si spolu minigolf. A ty chceš, já s tou hrát lolko jo. Dáme si spolu minigolf. Až si chovat normálně, jak jsi to zahralo. Já se chovám normálně. Naprosto no, normálně. Pojď nastup, ty vole. A co tam budu dělat, prosím tě v tom autě, to budu. Pojedeš se mnou pro své oblíbené auto. Dobrý, jo, dobrý. Je mi to prdelí. Jo, počkej! Jsem mrtvej skoro. Žádný prudkej pohyb. Kdo by celý dřív, jo? Jako... Aha. Krás. Mě jenom územní odtka. Ty hodně věříš, že to neprostřelí. No jako ty tam seš vidět jako takhle. Stoj. Žádný prudký pohyby. A nestřílej. Drž se za hlavu ty retarde, ty kráso. Retardaci nevyšel vstupničky. Čau. Ahoj. Tak jdem. Teď budem zase dělat kulový. To byl bych se úplně nesmrtelný tady v tom autě, ne, že bychom ho nehodili na střechu a nečekali. Ne, že už nehozí jako jo. Všech jsme hodili na střechu a půl roku jsme čekali, že se zatočí. Stejně pak vybouklo. Ale se stejně neotočilo. Ne, že bych tam zároveň něco nevařil, jo, ale... To to zase hodně spálilo. Vy bys to měl uhasit, hele kámo. No, chtělo by to tu lakárku. Počkej.
Up, top, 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 top. Proč se vystoupil? Já, na skateparku jdem! Ne, asi. Tam už mám namířeno. Já se odpojuju. Ne, počkej. Prej, nejde to prostřelit. Ale já nemůžu řídit, protože tam je to tvoje mrtvo. To ví keci. To lepa. No, má tě vyzvednout. Proč jsi mi to udělal? Ty jsi říkal, že to nejde prostřelit. Co jsi řekl ty? Mám já jsem řekl, že zatím prostě. Mám to na videu. Je, ano, já vím, že jsem to řekl. A ty jsi střílel prostředkem, ne stranou. Vojto, mě hoří. Jde čurát. Už pro tebe jedu. To vidím, no. Dojel jsem. Toho jsem si nevšim. Nebuď prostě. Jo, už jsme tam, děj! Pozadu to bude bezpečnější. Tak to jo. Ty si fakt řídíš k nezaplacení. Cože? Ne, moje motorka! Já mu zlomil hlavu, počkej. Teď ty spíš zlomil ruku. I hlavu. Je tam! To mě nemusíš. Promiň, jsem tě neviděl. Mě ne. Je to pro dva ta motorka. Můžu jít na skatepark? Jsem. OK. Tak jdem. Tak dokonce kudy tam jet? No nevíš, kolik jsme začali? No tak ve čtvrt. To ne, můžeš. No ve čtvrt jsme začali nejdřív, která nejpozději. Takhle, to už natačíme tak hoďku, co? Tak možná jo, no. Ne, hoďku ne. Tak nemusí to být přesná hodka, ale to nikdy nevyměřit. Tak, tak. Takových 40 minut, to možná. To potom nějaký magor. Ne, toho jsem se nevšiml. Chytíme ho, policie! Policie, zdej to se, nebo budete zastřelení. Dobře. Jsem gangsta. Saints Row Everywhere. Jako můžeme zahrát Saints Row, že jo? Nip. Oh, fuck. Tuj vole. Kreten Everywhere. No! Ty go! Ne! Ty pohle nestřílej! Prostě. Oj, to už se vidím, že někdo přejede. Tak já jsem trošku... Aaaa, to nejde pro dva! To nejde pro dva! Já ti pustnu, pojď! Cože? Jsem tě chtěl pustnout, abys to běžel rychlejš. Myslím si radši ne. Dělej mi blokáru, ty jsi větší. Jasně, já už jsem si dal jednu kulku od ní. To jsem skoro mrtvej. Jaký kokos mě přijel, víš? Já jsem to nebyl, hele. Já jsem tak na mě levou auta motorka. Lak, lak, tady lak. Ej, pojď mu rozrdit motorku. Aaaaaa! Je tady skatepark, no všemu jsem stěl, já potřebuji na policejní základnu nejdřív. Se jdu taky kouknu po nějaké ty motorce. Ne, že by žádnou neměl, jo. Zopr! Tak tohle to fakt jako hrozně se dobře zvedá, víš? Ten zvedací mistr. No jo, a koukám, že taky zatáčí dobře. Koukám, že toho tady je hodně. Že? Koukám, že toho je hodně. Ufej. Motorky fungují líp na tohle. No jo, no, z nich rovnou je tak tis. Jako my nevím, jestli tady říct, že mám jenom LCPD a něco. Já spíš máš motorku. Tak stopuj. Nej, ona se otočila! Co? Ty krásu, pojď se kouknout! To bylo hnusný!
Já ti ukážu, jak se otáčí Ford, jo? Me... Ej, fek. No, tak jako. Pojď se podívat, jelej! Mám auto. Jak jsem to došlapla prsky sklo. Já mám motorku, kámo. Jo, tak to asi bareť. Jsi v pohodě? Oh fuck. Co tam je? Říkám, že se to pojde natočit. Mýlil jsem se. Já tě chtěl rychle zastřelit. Steam rolet. Filipa? Ne. Ahoj. Co je? Tě nevidím, budu se ukončit. Proč? Přepřu na vlaku. Dík, že to mám fakt vím, vole. Abych to byl upřímný, potřebuji docela nutně. Tak to peníze. Teda vypni. Se rozluč. Co je, he? Zase klidně, kámo. Jo, chápeš, I give you everything. Jasně, jasně. To pak se kraje. Fuck. Sakra, a teď Fiesel se zapojil. Tak já se s vám teda ručím pro tento... pro tuto ukázku ze hry. Jasně. Gameplay, dobře, dáme tomu. Tady s Vojtou. Trollerem. Ani neskouším přest. To neskouším přest. A vyber nějakou hru, kterou bych měl... Ty vole! Rád. A to bude asi tak všechno. Ježiš, lagy. Jasně. A budou v tom videu trochu lagy. A to říkám teda jakože nakonec, což je fakt chytrý. Takže, mějte se. Pa, pa.